Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na 268 na 8. týru, neboli na čínský osmičkový TDčko VZ111-1GFT, novou osmičku, která se objeví v nové linii čínských stíhačů tanků v peči 5.8. No pravděpodobně. Samozřejmě všechno na tomto test serveru se dá, je všechno podnětem ke změnění, ale ruku na srdce, moc toho nikdy od test serveru nezměnili. Kromě teda nerfu 113, která byla tenkrát na test serveru neskutečně OP. Tak, tento stroj. Předchůdce T342GFT, je to podvozek 111, proto taky ta vana tak vypadá, nebo respektive ta korba, ten vrchní plát vypadá prostě ze 111, protože to tak prostě je. A vzhledově prostě připomíná 268, akorát to je čínský osmičkovej stroj. Takže to je jenom taková zajímavost. Nebudeme to dále protahovat, vrhneme se hnedka na statistiky tohoto stroje. Tento tank má 11 HPček, což je mezi osmičkovýma TDčkama spíše asi trošku podprůměr. Jsou některé tanky, které mají víc, jsou některé tanky, které mají míň. A moc HPček nemá, takže rozhodně příliš možností na tradování tady není. Pancíř je docela zajímavý, ze předu na korbě 100 mm, na boku je 80 mm a ze zadu je 60 mm. Když se na tento stroj podíváme na Blitzhangáru v Armor Inspektoru, tak zjistíme, že tento stroj má dokonce i jako armor a má dokonce i přestavný pancíř. Vana, která je docela velká, je to pravděpodobně největší weak spot tohoto stroje, protože tato kopulka je, dá se říct, irrelevantní, protože sice má 130 mm, ale nejde trefit. Takže to je docela vtipný. Vana 170 mm, docela tvrdá, takže to je určitě dobrý. Vrchní pláty, podobně jako má právě třeba 111, čínský osmičkový prémiový těžký tank. Má klasickou píku, takže je tak jako trošku Russian-like. Začínáme tady na nějakých 190 mm, a když se budeme posouvat nahoru, tak se dostaneme k nějakým 215, což je určitě dobrý. Tento stroj je rozhodně více opancéřován než ty kousky přední, které šly párat dokonce i héčkama. Takže ta píka vrchní plát kolem 210 až 220 mm. A superstruktura je docela zajímavá. Mantlet samozřejmě jako nepenetrovatelný a když se na to podíváme takhle, tak opravdu to připomíná trošku 268. Tyhle ty pláty kolem toho mantletu, pláty kolem mantletu mají kolem 210 milimetrů průbojnosti. No a takhle ještě čím dál vlastně půjdeme od středu toho stroje, tak tím se bude zvětšovat efektivita. To znamená, že tady máme kolem 235 až 240, což je docela dost. Na boku 80 mm, tady je spaced armor, to znamená, že sem nestřílet, protože podobně jako 111, protože tam je spaced armor a bude to tam cinkat. No a zadek je slabý, těch 60 mm, jak jsem zmiňoval, takže tohle by byl pancíř tohoto stroje. Takže docela dokáže podržet ten tank, myslím, na pancíř. Co se týče pohyblivosti, ta už není tak skvělá, jako u strojů předchozích. 35 maximálka, popředu 35 maximálka dopředu, 18 maximálka dozadu. 35 není moc a ještě tomu ani nenapomáhá fakt, že tento stroj má hodně špatný odpor terénu. Takže každý terén ho zpomaluje, stroj se pomalu otáčí, pomalu akceleruje, do zatáček ztrácí rychlost a je to docela nemilé. Ovšem ta couvačka 18, když budete někde třeba pasivněji nebo někde vyjedete, tak budete moct taky docela rychle zajet díky tým maximálce 18 km dozadu. Výkon nebo stroj má 45 koní, výkon motoru je 720, pardon, stroj má 45 tun, výkon motoru má 720 koní, to znamená
tento stroj, nebo poměr koníku váze je 16, což je docela dost, ale tenhle stroj je prostě není vůbec moc dobře pohyblivý. Slabá maximálka, hodně slabý otáčení, 35,5 stupně za vteřinu, to znamená, že si vás každý, jako jakýkoliv light, dá se říct, tak se vás útočí, což rozhodně jako nechcete úplně, a špatný odpor terénu, takže tohle to není nic úplně ideálního. Ale tento stroj je hlavně o tom děle. Díky tomu, že máte hodně slušný pancíř a docela dost dobrý dělo, tak tento stroj už se nebude hrát tak hrozně pasivně, jako ty tanky před ním. Ale bude to takový ten klasický peekaboo tank. To znamená, budete klidně někde ve městě, vyjedete, dáte ránu, zajedete a pravděpodobně dokonce něco i odrazíte. Toto dělo je desítkový dělo, ráže 130 mm, s názvem 59-130 JGFT, rychlost střelby 5,86 ran za minutu se setupem, který tam mám, to znamená, že reload je 10,8 vteřiny. Velmi dobrou průbojností 245 na základní AP munici a nádherných 325 na prémiové heat munici a slušný hečka. Alfa je klasická, jako má většina, skoro všechny, nebo snad všechny, 130 milimetrový děla, 460 na APčku, 390 na heatu a pozor, normální héčka, normální 130 milimetrový héčka mají 600 na héčku, ale tento stroj má na héčku 660. Takže vy, když jste schopný penetrovat héčko z tohohle stroje, tak to nepřátelé opravdu hodně, hodně moc zabolí. Nedej bože, když by se vám povedlo třeba dát vykřičník, s tím héčkem. Vykřičník tímhle héčkem je 825, což už je rána podobná ráně od Jagdpanzera. Takže tohle to je naprosto brutální. Tohle to je fakt, fakt hodně, hodně, hodně moc. Toto dělo je taky docela dost přesný. 0,312 metrů na 100 metrů rozptyl, což jako dá se. Rozhodně ten stroj, když doměří, tak je schopný trefovat a je schopný trefovat i weak spoty. Čas zaměření 3,5 sekundy, nevidím tady vůbec žádný nějaký problém, takže podle mě úplně paráda. To dělo je fakt úžasné. A ty hečka, man, to je prostě OP. Ammo setup, tady mám, teď jak na to koukám, tak docela špatně, podle mě je úplně zbytečný tam mít to, spíš je to třeba dobrý si tam víc dát víc heček, ale o tom se ještě pobavíme. Vybavení. Nabiják dělá samozřejmě, abych rychleji nabíjel. Obranný systém tady mám proto, protože já ani nevím. Já jsem s tím strojem ještě zase toho tolik nenahrál, takže uvidíme, jak se tento stroj ukáže potom na live serveru a potom samozřejmě budou plnohodnotní recenze na všechny tyhle ty stroje. Maskovací síť, tyjo, bych tady, já bych to asi možná změnil. Já, jak nad tím tak přemýšlím a jak o tom stroji mluvím, tak bych asi celkově ten playstyle úplně nepřirovnával k nějakým camperovi, ale spíš jako agresivní útočný TDčko. Mám tady vylepšený pohon děla a mám tady vertikální stabilizátor, abych trošičku zrychlil aim time. Mám tady vylepšený pancíř, který mi zlepší ještě už takhle docela hodně dobrý armor. Akcelerátor motoru, abych byl trochu pohyblivější. Nástroje pro to, abych rychleji opravoval. A systém doručení doplňku, aby se mi spotřebáky o 15% rychleji cooldownovaly. Což se hodí. Zásoby. Díky té špatné pohyblivosti jsem zvolil obě paliva a vylepšené potravinové dávky. Takže tohle to je můj doporučený setup. Munice, stroj má pouhých 25 kousků munice. To znamená, že tady není mnoho prostoru k vymýšlení nějakých šílených ammo setupů. Ammo setup 10, 18, 7 je podle mě úplně dostačujících. I když je asi zbytečný mít 8 heatů na stroj, který má 325 pene na tom heatu, ale tak proč ne asi. Ale ty héčka, rozhodně tam doporučuju dát hodně héček. Protože ta průbojnost na tom héčku, těch 60, nepletuli se, 65, a alfa 660 v průměru je fakt brutální. Spotřebáky, klasicky dvoje opravy a adrenalin, nic asi nějak bych extra nevymýšlel. No a kamufláže, tady mám nějaký ty čínský. K tomuto stroji playstyle rozhodně se asi nemusíte bát, být agresivní. Určitě se snažte najít si haldown, to znamená schovat vanu, abyste ukazovali pouze vrchní část stroje,
Ale pokud to tak budete dělat, budete to dělat dobře, tak to bude fungovat, protože to dělo je schopné udělat spoustu damage a ta vrchní část stroje je schopná toho hodně nacinkat. Tak jo, takže tohleto by byl teda stroj VZ111 1GFT a v příštím videu se můžete těšit na devítku, na opět něco na podvozku 111, ale už to bude vypadat trošku jinak, je to VZ111GFT, bez té jedničky. Číňani mají fakt kreativní názvy. Tak jo, já vám moc krát děkuju, že jste toto video schválili. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když ho ohodnotíte lajkem. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace kdykoliv uploadu nové video nebo zapnu stream, což aktuálně, když dělám vlastně showcase celý nový linie, tak rozhodně nechcete missnout žádný video. Tak jo, já jsem Xero, ještě jednou moc děkuju za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.